Tento pořad vám přináší televizní studio FilmPro a klub přátel Klatovska. Dobrý den, vítám vás u dalšího dílu našeho seriálu Ve stínu Černé věže aneb putování kolem Klatov. V tomto díle si povíme něco o mlýnské stoce Hruštička. Nyní se nacházíme u jezu v Lubech, odkud vlastně vtékala voda do Hruštičky. Zde si můžete za mnou povšimnout takového stavidla, které je samozřejmě novodobé, ale je to přesně to místo, kudy vtékala voda z Drnového potoka do Mlýnské stoky. Ta Mlýnská stoka potom pokračovala lokalitou v Ráji směrem k dnešnímu městskému parku. Za parkem obtékala rybník Čedík, pak dále tekla pod dnešní Masarykovou základní školou a pak vtékala do Vídeňské ulice a zhruba v místech naproti dnes už zrušeného hostince u Zlaté husy, tak tam poháněla první z pěti klatovských mlýnů, které byly postaveny právě na Mlýnské stoce. Tento mlýn byl svým způsobem specifický, protože u něj stála i městská vodárna. Hruštička dále pokračovala do Podbranské ulice, zhruba v místech, kde je dnes administrativní budova, nebo je tam obchod firmy Joka, tak tam stál druhý mlýn, takzvaný Maškův, a odtud Mlýnská stoka pokračovala směrem do městských hradeb, protékala vnitřním příkopem mezi vnější a vnitřní hradbou, tekla zhruba v místech pod dnešní Sokolovnou a dále směrem k později tedy postavené židovské synagoze. V místech, kde byla prodejna nového bytu, kterou si pamatují možná pamětníci, tak tam stál třetí mlýn, takzvaný Příkopský. Odtud se pak Hruštička stočila směrem do Masarykovy ulice a zhruba v ústí Masarykovy ulice do Volkerovy, tak stál čtvrtý mlýn, takzvaný Makovcův. A dále pak pokračovala směrem k budově dnešního okresního soudu, kde byl poslední z klatovských mlýnů, takzvaný Podšibeniční, protože už nedaleko něj stál Šibenice na Šibeničním vrchu. A kousek za ním se opět Mlýnská stoka vlévala do Drnového potoka. Ve středověku tekla voda samozřejmě od Drnového potoka směrem ke Klatovům. Nyní si v Lubech můžeme dívat trošku na obrácenou situaci, neboť voda teče směrem od Sobětic zpět do Drnového potoka. A je to dáno tím, že poměrně nedávné době do prázdného koryta Hruštičky byl sveden Sobětický potok. Nyní se nacházíme na okraji městského parku nedaleko rybníku Čedík. Za námi je Rušná Puškinova ulice a zde v těchto místech je v podstatě konec zachovalého úseku Mlýnské stoky Hruštička. Pak už se nám zachovala ve městě dále na té trase, tak jak se nám ji popsal, jen torzovitě. Jen malé úseky, které jsou prakticky neznatelné pro člověka, který nezná, kudy přesně vedla. Hruštička je svým způsobem atypické technické vodní dílo, které vzniklo současně se založením města, to znamená ve 13. století. To si asi málo kdo uvědomuje, že stojíme skutečně na místě, které budovali naši předci už ve 13. století. Dnes si ani neumíme představit, jak správně vypočítali spád Hruštičky, protože někdy se nám zdá, že Hruštička teče prakticky po rovině a místy dokonce to vypadá, jako by tehdy tekla i do kopce. Je to v podstatě optický klam, protože Hruštička je dnes zanesená různými nánosy a to dno bylo trošičku na jiné úrovni, než je tomu nyní. Mlýnská stoka se nám často ve středověku zanášela, proto ji bylo třeba až dvakrát ročně kompletně vyčistit. Mlýnská stoka fungovala až do začátku 20. století, kdy ji město začalo postupně odstraňovat. Začalo výkupy mlýnů, které město nechalo zbourat a jednotlivé úseky Hruštičky postupně zasypávalo.
Bylo to z toho důvodu, že město se chtělo vyvíjet moderněji. Ulice, kudy Hruštička tekla, tak vlastně chtělo město rozšířit, upravit. V té době vlastně v Klatovech vznikaly vilové čtvrti, byla postavena klatovská nemocnice, takže město šlo moderněji a Hruštičku už nepotřebovalo. Ještě tento úsek fungoval až do období po druhé světové válce, protože se pro něj našlo trošičku jiné využití. Po první světové válce vznikla v lokalitě na Plivátku, to je u mostu přes Drnový potok v dnešní ulici 5. května, elektrárna. Ta potřebovala stálý příkon vody a proto byla Hruštička v tomto úseku využita pro tuto vodní elektrárnu. Pod dnešním kruhovým objezdem na křižovatce ulic Vídeňská 5. května a Puškinova tak vedlo ocelové potrubí, které právě vhánělo vodu z Hruštičky směrem na tuto elektrárnu. A tak to fungovalo až do období krátce po druhé světové válce. Pak i tato elektrárna byla zrušena a Hruštička ztratila definitivně svůj význam. Po stopách Klatovské mlýnské stoky se můžete vydat i vy, pokud půjdete od Lupského jezu sem směrem k rybníku Čedík, tak si projdete její krásně dochovaný úsek. A věřím, že v těchto dnech, kde je sluníčko a teplo, že si tuto procházku rádi uděláte. Těším se na vás u dalšího dílu našeho seriálu. Tento pořad vám přineslo televizní studio FilmPro a Klub přátel Klatovska.